Sponzorem pořadu je Muniok Minecraft. Minecraft server na verzi 1.8 zdarma. Teď ani pozrite na ten e-mail. Dobre, áno, vidí e-mail, tak sa idem pozrieť teda. Zahrajeme si na kapitána. Mocou musíš uhlídať a bude vám hej. Takže to bude nejaký útok na loď, ktorú budeme musieť obraňovať asi, čo? Idem zavolať radšej ostatní. Tak, kalani, prišiel nám nový e-mail. Môžem vám ho prečítať? Jo, ten tady trochu přiložím třeba. V této e-maili stojí, zahrajeme si na kapitána. Lotvou musíš uhlídat a bude vám hej. Já si myslím, že to bude asi nějaký námorný boj, kde budeme muset obraňovat svoju loď asi podle toho, co mi na to. No, může to být. A nebo to asi bude nějaké proskoumávání okolí. No, ale tak když je to vojenný kapitán a obrana lodi, tak možno tam budeme proti sebe bojovať na mori ako dva týmy, chápeš? Aha, jo. Že napríklad budeme mať každý svoju loď a budeme musieť sa dostať na druhú tú loď, alebo ja neviem, to ešte jo. Uvidíme. Každopádne to bude fakt zaujímavé a už to musíme konečne vyhrať. Jo, budeme sa musieť dať veľko dokupy a začať vyhrávať, lebo to sa nedá takto. A prosím ťa, nekúp sa to, tam budeme variť jedlo, hej. A zničíš polievku, už si nemoja tak zničil. Ďakujem. Jeli bohle. Vítejte všichni na první výzvě o odměnu. Zelení, prohlédněte si nový kmen červených. Na minulé kmenové radě byl vyřazen Ronaldo. O to v této hře půjde? Na můj povel vyběhne jeden člověk z každého kmene a proplave mezi určitýma brankama jejich týmu. Zelení proplujou přes zelené branky, oranžoví přes oranžové. Na konci utyčejí obeplujou a pojedou, poletějí naspátek. Polavou naspátek přes ty samé branky, které přijeli. Až se ten člověk vrátí, vyběhne druhý z toho kmene a udělá úplně to samý. Až budou všichni takhle prostříjaný a budou stát na podložce, tak ten tým, který bude dřív na té podložce, vyhraje odměnu. Chcete vědět, o co hrajete? No, můžeš to říct. Hrajete o 10 netherricků, 5 blaze rodů, 24 stejků a 32 iron ingotů. Wow. Netherricky hodně. Nejvíc jsou pro dobrá, budou lec to víme kvíc. A blaze rod, já budu dělat tvary. Zelení, od vás dneska nehrajou dva lidi, kteří to budou. Jeden. Kromě Hitmana, který tu není, tak ještě jeden to musí být. Kdo si to říkal, že nepůjde? Takže Gulmoku, stoupni si tamhle ke skeleton hlavě. Nebudeš se na dnešní výzvy účastnit. Dobře, vyberte si pořadí a připravte se. Připraveni, pozor, start! Všichni vybíhají. Hned se prvním kratele utkává Crystal a Jesse a Forex stejně jako v minulé výzvě. Kdo tentokrát bude? Vyhraje to Forex nebo Jesse? A Jesse vyplouvá. Nádherně proplula mezi dvouma a Forex se zasekl hned u první branky. Pojď Forex, dej to! Johnny se postaví na podložku, musíte stát na podložce. Abyste z ní mohli startovat. Bez ní nemůžete startovat, budete neplatný start. Forexy, plav i bez loďky. Bez loďky plavej. Bez loďky máte. Forexy, vrátí si loďky. Ne, ne, ne. Jesse proplouvá už taky, už se dostává k tyči. Forex ztratil hromadu času pro svůj.
pojďme. To mám dělat. Pojď Forexy. Jestli neoplodnu asi tu... Hej, Tervene, vypni si mikrofon. Oplulají. Ne. Ne. Dobrý, můžeš se vrátit. Pojď, to dáš. Jde do toho ohně. A, Forex už taky... Forex taky ohně plouvá. Pojď, Forexy. To je ale, že Forex jen tak nedožene náskok, který dělal zelenýmu tým. Luxor, už se připrav! Forex si napíš, že jste rl a pojď kryptovat. Luxor musí stantovat z podložky zelený, jinak to nebylo ti a Jesse musí dojít na podložku. Pak právě se můžou vyměnit. Teď běž! Pojď, Jesse, pojď a běž, Luxore! A Luxor vybíhá Forexe. Forex se vrací a zase ani tak moc nestratil, jak se zdálo. Ale ne, zase spadnu, opět ztratil, teď to pokazil. Benon vybíhá. Luxore, běž no. Benon vybíhá. Na jejich men a už se mu rozbila loďka. Vypadá to, ale že ho to nějak netrápí a stejně plave dál. Benon vybírá si loďku podle barvy, nebo jak to nechápu. Já? Benon už je, to zastávně. Tak to je tvůj problém, prostě se s tím měl zařídit. Prostě je to pro vás, prostě špatné. Tak to kroko, když to malý dělavský. A opět ztratili červení prostě body pro svůj tým. Zdá se, že už opět to je tak nedoženou, protože Luxor se vrací. Já hodně. Ale má loďku. To nevadí. Nesmí se mlátit do nepřátelský loďky, za to prostě má trestný čas. Ale on mu to nezničil. No, ale nesmí se mlátit. Já tak pozdě si jednou to. Pozdě si to řekl, moc pozdě, takže ještě. No to je váš problém, to je jasný, tady kontakt. Pojď. A Poppy vybíhá. Trestný Pop bude ten, že jeden z vás poběží dvakrát. To si dělá, jo, tak to neřekneš. Jasný, on to ještě protože tady s ní víc vede o to, že prostě projete na loďkách, z loděk nemůžete tak to je. A chápu, že on to nerozbije. Chápeš, že ani to mlácení se nemůže. A to ale chápeš, že ty jsi to neřek. To je tvůj problém. Ale on to nejšel. Když se ještě nejšel. Dogwater to pokazil, neproplul zadní brankou, musí se vrátit. Že to nemůže. Zadní se proplul přece, ne? Je tady loďka, tak to. Ne, tady tou, tamhle tou. To se proplul. Ty propluj, ne? Pojď. A je tamhle tou. Luj. Bože. Hody ne? Je. Červení nevyhrajou a nikdy by měli zase. Potom. A to a prostě plave úplně špatně, vrátil se úplně kam neměl. No a co dá tady, ne? Počkej. A Apovi se vrací opět, Talkwater ztrácí, opět to pokazil. Pojď. Jo, už jdu. No a teďka rovně, ne? Já. Nebo co? Ne, tam máš ty bránky, nevidíš. Pojď, dělej, pojď. To je ty bránky, který ty šiel tam. Běž. A vybíhá je Johnny. A kdo jde potom, ne? Jdeš, se to a Talkwater už plave. Kdo jde potom vlastně? Já potom jde Teror, kde Teror? Gumok, ní? Teror? Já tady. A vybíhá další. Připrav se, potom půjdeš ty. Hej, zelení, když tak kdo chce jídlo, tak mám. Johnny už se vrací, stejně jako Shadow Killer. Nebo já jsem vykravený. Automaticky pokud, se, ale stejné je, se. Že pokud si Venom nespromozní internet, červení prohrajou. Nemáme to. Johnny se nemůže. Ale běž. Jídlo někdo jídlo. Teror, už jim zbývá jenom jeden člověk, pokud se Teror vrátí rychle, už jim zbývá jenom jeden člověk s zelením. Jak to? A bohužel nebudu do naší loďky, tam už nebudí pačat. Když to bylo bouchnutí, tyhle, fakt, tyhle. On išel jen do, jako, do něj, on nebuchol do něj, on išel jen směrem tam, drazili se. A vybíhá Odin! No, tak to je. Jo, no, tak to potom jako... Jako... On to ještě nemůže vidět, tam jste vidět dálky. Dole. Kdo tam teďka je? Počkej, a po vtipu budeš muset... Plave a Demon a Hunter plave už se vrací. No, stejně
je to vypadá, že stejně vyhrajou zelení, protože zelení prostě mají lepší kondici na výzvy, než mají červení. Dobře. Ale tohle to je jenom o odměnu, takže pokud to nechcete, tak je to sice pro vás špatné, ale imunitu musíte vyhrát. A Terror Hunter se vrací. Ještě běž! Ne, už ne. A ještě jeden musí od vás. Jak to? Ještě někdo. Já to ještě třikrát, si ještě ptáš. Fakt. Jak to, že má ločku? Proto ty to bral B. Hej, ale tak tuhle. To se... Casey. To nepovědalo, že si nemůžu dobrat. A to je ne? Stej... Já nevím, jako to jsem nemohl kontrolovat. Casey, nevím, to bylo hrutí. Není, nepovědalo, že ho mi odsadí vrát na prilovku náspět, ale povedali, že zober si zpět tej braně. A je to velice těsný rozhod. Bude vám, vaše odměna vám bude dopravena do tábora. Červení pro vás opět nic nemá. Ještě to musíte zvládnout. Zatím. Takže ahoj, máme tady právě po jak kmenové radě, tak výzvě o odměnu, tak na kmenové radě bylo přesně podle plánu, jak jsme se domluvili s naší alianci a vyřadili jsme Ronalda. Ronaldo ale hlasoval pro jednu našrušená Venom, ale to už je jedno, nebo pravděpodobně to byl on. A jinak jsme byli na výzvě o odměnu, kde já nevím co ten Jeff prostě proplul tam tím. Ne, on to nevidí, neproplul. Ale i tak to bylo prostě natěsno, ale o pár sekund jsme prostě prohráli, takže sice to byla jenom odměna, ale i tak šlo hodně. Ho se budeme muset teďka snažit. No, ve kmeni teďka tam hodně spolupracujeme. Právě jsem dostavil baráček. Jsem použil nějaké ty listy a tak, nějaké klacky a tam se to nějak smuchal dohromady, aby nás nepršelo a tak. Tady taky si plánujeme i v jeskyni zabydlet, kde tady se snaží postavit umělý vodopád, který bude právě na pistum zapinatelný a vypinatelný, aby jsme se tam lehce mohli dostávat. A jinak takhle, jídla už máme dost a ostatních věcí, takže už pomalu začínáme jen takhle blbnout a stavět nějaké takové věci. Vítám vás na dnešní výzvě o imunitu. Nejprve jeden z vás vběhne do pole před vámi. Podkope blok. Pokud pod tím blokem bude spavner na Silverfishe, automaticky ten tým prohrává. Pokud tam bude modrá vlna, kope další 3 bloky a pokud tam bude červená, kope 1 blok další. Tým, který jako první najde spavner na Silverfishe, prohrává. 3, 2, 1, start. Erone, dělej. Hunter se vrací a Odin taky. Odin našlapuje opatrně. Forex, zvlášť, že Harapan má nějakou taktiku, že všichni budou kopat rovně. Ale takhle ten se jako rozbíhá někam dopředu. Jak všichni po bojech vysilí. Počkej, já. Čeno, nemá nikdo jídlo. Dobrý. Zatím nikdo nenalazil na žádnou jídlo. Trochu, nechoďte tak rychle. Červená. Červená. Ještě jeden musí jít kopat. Dobře. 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 Hej, já tak...
Dolčí, Johnny, než. Johnny, dělej. To a kope? Jsi kopal? Ej, a proč od nich nikdo nekopem, když se to? Kope? Kope. Ah, hej, jo! Nice, nice. Yeah. Jo, vyhrávají. Jode. Třikrát vyhrává imunitu. Hele, Odi, ne? No. No, jsi mi chtěl říct něco o tom. A nepočuji, a pofíme. O Forexovi, že protože něco říkal. No, trochu na to nadával, bohužel. Myslel si, že keď mi dá mute, že keď som trošku sa zase rozkecal trošku, že som chcel radiť a tak, tak si myslel, že ja ho jaksi nepočujem, ale jaksi bohužiaľ ho počujem, takže... Ste hrali asi nejakou hru, ne? Oblenčence, tak. Asi ste hrali lolko, ne? Nebo nec takového? No, mimo natačenie. Povedať. Proste trošku sa nasral na mňa, aj keď to on posral, takže... A potom nám trochu začal nadávať na nás dvoľko, sme boli rovná runke. Nechci mal odísť, čo ty na to teda, ako nič zlom. A to si u mňa fakt posral, že na nás nadával ako. Ja by som radšej najradšej kýkol toho Venoma, že ten tu vácej není než je. Ale ako Forex si to tým nadávaním mňa tak posral, že vysrejem sa na Venoma a idem na Forexa. A co vlastne presne říkal? No, že sme kokoti a podobné veci. Kúkal sa, kto je na TeamSpeaku a povedal, že Šamán, Jesse, Terror, Forex, Debil a Keten a podobné veci. Proste ako išiel od zhora dole a na nás povedal takto, ako že sme Debil a podobné. Nepamätám si presné slova, ale to sa tu kápeš, že? No tak tím si to od nás posral, to potom řekneme i takhle ostatním, to nějak pošeptáme. No. Ale uvidíme, sice jsme chtěli vyřadit Venoma, ale asi půjde on za tohle. No tak, ako hovím, Venom tu vlastně není než je u nás, ale myslím, že u Horice se vlastně oplatí teraz, jako. Já si teďka nadávám nějakou kýda prostě. Aj tak, furt má tež opustý mikrák, takže to je něco podobné, jak on je Venom. Tež nic nekecá, ani tu nič nerobí pomalý. Aha, jo. Vítám vás červení na vaší již třetí kmenové rady. Tento tým, jak si nejvíce v historii, jsem kdy viděl, který má nejvíc proher za sebou, protože se vám nepodařilo vyhrát ani jednu výhru, jak o odměnu, tak o imunitu. Co si o to myslíš, Odine? Tak smola se nám lepí na paty, no. To si naděláme. Treba ale stopit, zapojovat, vyhrát konečně a ukázat jednými týmu, kdo je tu pánov. A, dobře. Forexi, myslíš, že máte vůbec nějakou šanci na to vyhrát? Já si myslím, že určitě máme šanci vyhrát, ale buď se vždycky něco pokazí, nebo máme prostě smůlu asi. Věděli jsme totiž, že na dnešní výzvě o imunitu totiž jste dostali perfektní šanci, jak dohnat nepřátelský tým a pokazili jste to. Tak nechápu, v čem nastal takový problém, Forexi. Jste prohráli i při takové mštěstí, jak jste měli. Kdyby nám Shadow Killer možná nevykopal Silverfish, tak bychom možná vyhráli, ale nejsem si jist. Dobrá tedy. Dogwater, myslíš si, že po tom, co jste vyřadili už dva lidi, máte ještě v týmu nějaké slabé články? No tak slabý článek se najde prostě všude. Prostě někdy ale se potom, někdy co jste už dva lidi. Ale no, i potom, co jste dva lidi vyřadili, tak by člověk očekával, že už ty slabý články vyřadili. No, myslím, že jako pár slabých článků tam je, ale... Nevím, jak prostě dojdu, tak už to bude vyřazovačka prostě někde ve sportce. Prostě si jenom asi vsadíš, že už nás tady bude hodně málo. Takže se musíme prostě schopit a vyhrávat. Venone, myslíš si, že pokud by došlo na sloučení, dokázali byste dohnat náskok, který před vámi přátelský tým má? Já si myslím, že jsme se snažili, ano, ale přijímám. Dobrá tedy, přistoupíme k hlasování. Protože Venom má kvalitní internet, tak by měl jít jako první. Prosím, běž. Dojdu pro hlasy. Teď hlasy. Ty, takže první hlas. Forex. Druhý hlas. Shadow Killer. Třetí hlas. Venom. Jeden hlas bývá.
třetí osobou vyřazenou z kdo přežije Indonésie je Forex. Dnes mi pochodeň. Jo, Forexi, příště na náš kmen, ty na davě někde jinde, jo, ty zmrde. Tam hoď, jo. Hoď tam. Pravidla ale určují, že hra může být změněna kdykoliv během probíhání hry. Tím pádem Forex zůstává ve hře a místo něho dazen Shadow Kukile. Když se vrátí Forex, dále si nevypadl. Dále už je vás jen jenom 4. Uvidíme, jestli se dokážete i takhle v tomhletom sestavení ubránit nepřátelskému týmu. Přeji příjemný zbytek dne. Můžete jít. Hej, Odine. No? Je to v prdeli. No to je, tak s týmto jsem teda nečekal, že oni nakonec dají toho Shadow Killera. Ale za teraz mi to, teraz jsme 4 a zostali. A je to 2 na 2. Počítám, no. Že Forex sa teraz bude chceť asi s Venomom a byť kolinou z nás. A ty si tedy našiel tú imunitu, ak sa nemýlim, že? Jo. No tak teraz by sme asi bol na čase tú imunitu požiť na najbližšej rade. Pretože mám taký pocit, že ak sa spiknú proti nám, budú dva hlasy na jednoho z nás, dva hlasy na jednoho z nich a zachráni nás aj imunita. Ty máš vlastne taký imunitu, ne? By si měl mít. No, ale neviem, či vôbec platná. To som si spravil, že nemal recovery, to mi nechceli povedať. Že to je možná ještě minulé natáčení, takže nevím. No, ale to v prdeli, já mu tam ještě prostě řekl, jdi pryč ty hajse, co nás nadával, nebo něco takového. No a teraz to akorát tak víte, ano. Ty vole. Tak ale nemám na nás nadávat, chápeš? Prostě jako já si nenechám nadávat. No, já taky ne, si nenechám ale to silnýho srana hlavu. Ale to prostě prašný bohu. Venom a Forex, Venom nehraje prakticky a Forex zase nemá mika. Tak čo se na to měší? No. Shadow Killer tež, ako docela súčasno není a to prakticky len dvaja ako nášho tým. No, ale my dva to tady držíme proste. No však, to je docela fakt na figu, a potom sa čudujeme, že čo prehrávame výzvy ako. Ale ja si myslím, že teďka to bude už OK, pretože je nás málo, to znamená, že si myslím, že sa budú členové provázovať, takže jenom sa môžeme modliť, že spadne. No však, ale to potom tým pádom v prdeli, pokiaľ si nezískame niekoho z nich na našu stranu a získa ho Forex Venomom, tak sme v prdeli. No, ale můžeme zase někoho i z toho pikara, no prostě přivez na naši stranu. No však, budeme muset, lebo keď to takto bude, stačí jeden člen a my dva jsme v prdeli. No, to je pravda. No zase, zober si do toho pohledu. Keď vyhodia nás Boh, alebo aspoň jednoho z nás, čo tu zostane v tomto kmeni? No, pravda, že nic, protože celá aliance se potom rozpadne. A zostanú tu prostě Forex, který nemá mikrák, Venom, čo tu prakticky nehraje, ten asi pôjde teda na budúce, asi možno, nevím, jak to budú oné riešiť, či nájde toho Venoma na chvál, asi jak teraz. A potom tam budú niektorí z enemy týmu. A potom tam budú prakticky zadržať oné, zase tam bude niekto držať Forexa, ale z enemy týmu, chápeš? No, to je v prvi. Možno, že nás nezachrání tá imunita, možno, že by nás mohlo zase zachrániť, že vypnú niekoho, ako toho budú musieť, jak teraz, ale možno tú imunitu radšej priniesť na ďalšie hlasovanie, to asi vyjde. Že ta imunita není viazaná na člena, nie? No, neměla by být. No, že si môžeme keď tak medzi sebou potom predať, ak to nemýlim. Aha. Ja mám teda tiež jednu, takže uvidíme. Ja sa ešte zistím, že je platná najprv táto. Keď nebude platná, tak bohužiaľ sa budeme musieť spoliehať na tvoju asi potom po prečítaní toho. A to uvidíme teda. Jo. No, pozri, ktoré chce zlúčenie nebo promýchaní. Užij, lebo že je v prdeli, chápeš? Jo. No, takže teďka je to opět v prdeli, za prvé s ním Forexem, za druhé, že teďka si úplně ode myslí, že já mám tu imunitu a že nás prostě může zachránit, i když vlastně je úplně falešná. Takže já teďka ani nevím, co prostě udělám. Buď mu to řeknu, nebo něco takového. No, ale prostě, jak se říká, lež má krátké nohy, no. A moje lež už se asi podvrtla nová a spadla na zem. Protože už se to začíná pomalu odhalovat. Minecraft Studio vyhlašuje nábor do druhé řady, kdo přežije. Prosečníci zavítají na ostrov Nový Zéland, ležící poblíž Austrálie, ve dvou kmenech Aotearoa
a Tyriny, dohromady o 16 hráčích, jsou tkaní bitvě o titul posledního přeživší. Temné lesy, dlouhé noci, hlad a spousta dalších věcí. Tím vším si budou muset projít. Máš chuť to zkusit na vlastní kůži? Neváhej a přihlaš se. Více informací je na našem webu. Odkaz na něj je v popise videa.